Oni, promiňte, mě to vyhodilo. Je mi to líto, najdu jinou mapu. Dám na jinou. Ok, že jsem to jako, nechtěl jsem to jako dávat celý. Prostě jsem si vybral YouTube to jako. Doufám, že to půjde. A kolik je tu lidí? Málo. Tak jdem takhle. Tady to bude naše. Jdeme na to. To má být 250 korun. Jo, vím, že mám být to bude. Ještě nebo travu. Ale to nám na půl video vytvíří. Můžu koupit vůzy. Počkejte. Teď se mi nalíbí. Já půjdu nám to hned. Jak? Teda máme. Promiňte lidi. No a směl jsem zhruba, jak jsem nějaký problémy. Našel mi to spustit. Jste řekl, že další videjko bude Bamix. Transportu vlastně nejde. Teď zkusím na backflip. Já jsem flip, ok, ale dropl jsem. Oh, tak to hodně dobrý trik. Zase za pár dnů. Až to hodně vylepší. Tak můžem třeba ještě můžu natočit. Ua, zase něco udělám. Já mám garáku, někdy budu natočit v budoucnosti. To by taky mohlo jít, protože se s tím pravdě u toho hauze můj nejlepší kamoř. Už jsem s ním točil jedno video na jeho kanál. Samozřejmě můžu natočit jen na můj. Takže tento pátek tam asi nebude, ale příště možná. Nebo jak tam chodíme. Jeden týden ne. Sláva. Trošku nevím. A na hlavičku jsem se to bohužel nedal. Protože jsem tam měl nějaký problém s Robloxem. Určitě dneska ještě taky na videjku. Určitě víte. Ale kde to ze hry, kterou jsem ještě nikdy natočil. Zbělo 3D. Uvidíte, že já to moc opředu. A nebo něco tak jako třeba, že vejdu gaming. Což je můj druhý kamarád, dobrý jako. Já to umí docela. Jsem mu doporučoval, volná, mám 3D, ale ani nechci už točit, protože hodně mu. A nechci ho kritizovat, ale jako lajky to se nechce, jo. Já samozřejmě nechci. Ale jsme tady taky plán trošičku, že jsme se mohli dát tady tu jednu mapu. Ne?
Zapnu mapičku a všechno to bude. Já jsem se to včera stáhl, jo, tak neříkejte, že to neumím. Jde to včera večer musel učit. Co dělám? O, dobře, já. Neprčáte mi kvůli tak pozdě? Jaký sek já se na to stává taky? Lagy? Že by lag? O, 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 tak to bylo hodně. Ne, já jsem to zkazil. Tak to bylo, ale předtím to bylo hodně slušné. O, 350, 180 flip. O, tak to měl jsem lepo. Flip to lip jako... Hodně dobrý trik. No handle. Ne, zatěrávám. Já to jde hodně dlouho, jako tak končím s videem. Když mě tady docela hejca. Nevím, si dneska ještě zrátlám po to videjko. Ale slíbil jsem to. Není mi opravdu vůbec dobře. Se jenom měl, tak jsem si řekl, že něco natočím. Ne! To není možný kramík. Proč to nefunguje? Příště se skočí. Pojď teď. A pak jsem dal jenom X. Up. Ještě raz flip a ještě nějaký trik. O, tady to flip. Aha. OK. Jak to teda skočí? Já to teda zkusit skočit. To hodně dolů to je. Ok, já jsem dal double. Chtěl jsem dal double. Ok, za chvilku končím. 9 sekund. Já zadávám na manuál. Ne, ne, jeho manuál. Tak kolik dáme skore. No, začíná mě tohle vše. A čus.